Strana 16, cvičení 3. přečteme si zadání. U každého příkladu je vždy jeden správný a jeden chybný výsledek. Na základě odhadu určete správný výsledek. Pouštím se do Ačka 1 297 319 krát 112. Tak já to odhadnu. Já si tady ale za okrou jenom 112 na 100. Když bych násobil s tem, přijdou mě k tomu tady dvě nuly navíc. Takže co to bude za číslo? Takhle budou tři, takhle 129 milionů. No ale tady, takže Výsledek musí být v řádech 100 milionů. A to je tady. 145. Tohle je krát 112, takže já nevím, jak to půjde. Tady mě stačí jenom odhad počtu cifer. Já si myslím, že je to tohle. Tak, druhý. 2 miliony 345 760 děleno 96. Tak to je něco jako dělenostem. 96 můžu zase zaokrouhlit na 100 a když dělím s tím, tak jdou pryč dvě nuly, čili tohle by šlo pryč a zůstane mi tady 23 457. Děleno to, je to menší číslo než 100, takže by ty díly měly být menší. Já si myslím, že tady, 24. 24, zkuste si to bečko na chvíličku si přerušte video. Tak, to šlo rychle. Tady bych uvažoval zase, že je to jako krát 100, čili přidal dvě nuly. Když přidám dvě nuly, tak se dostanu na řád 10 milionů a 10 miliony jsou tady. Tak můj odhad je tady, Tady u toho příkladu dělím tisícem, čili tři nuly pryč, čili jenom stovky. Takže zase takhle. To jsou i moje odhady, podíváme se výborně. Takže u toho násobení a dělení nám jde především o počet cifer, abychom věděli, jak velké číslo nám má výjít.